Pardon, pane králi, málem bych zapomněl. Na širém moři mám tři koráby. V jednom je zlato, ve druhém mění, ve třetím bude vozit se moje paní. Tam, hore švarný, máš mít mou dceru. Hej, pane králi, děkuji vám za ní. Jsou u nás ale hezčí holky k milování. S Bohem, pane králi. No tohle, rad do škopu v umeníku! Již tradiční slunovrat, tedy přehlídku dětských divadel, uspořádala římskokatolická farnost svatého Martina Blansko v neděli 15. května. Tak letos v Blansku vítáme už 7. ročník přehlídky dětských a mládežnických divadel nazvaný slunovrat. Je to přehlídka, která má už jakousi svou tradici a dá se to tak říct, že v těch 6-7 letech už kluk či holka nastupuje do školy a získává první životní zkušenosti. A totéž snad se dá říct i o našem takovém festiválku, kdy herci a soubory především, které se tady scházejí, už jsou poměrně zkušené, protože za těch několik let už nabyli zkušenosti, rozhled, jakousi i praxi. Vítáme zde letos soubory 4. První vystupuje soubor Mateřského centra Motýlek z Rájce Jestřebí. Potom tady přivítáme soubor Jednoty Orel z Bořitova. Pak dále dětský soubor z farnosti z Jedovnic. A přehlídku uzavře divadelní soubor Kolpinkovy rodiny odsud z Blanska. Každý z nich si připravil divadlo letos žánrově spíš zaměřené pohádkově. A já mohu pouze dodat to, že sleduju průběžně výkony našich divadelníků blanenských a můžu říct, že mám skutečně radost a snad to nebude znít jako chlubení, když podotknu, že ti herci tady od nás z Blanska už jsou za ta léta tak zkušení, že dokáží hrát divadlo nejenom jaksi přesně podle scénáře, ale velice zajímavě improvizovat, když na to přijde, takže to, co hrají, je kolikrát kus od kusu originální dílo. Příkladů, které se k tomu vztahují, bych mohl uvést už teďka bez počet. To, co vidíme dnes tady na přehlídce, je dílo, které dokázali nacvičit během posledních měsíců, ale nejčastěji je můžeme vydávat na našich tzv. Dětských mších svatých, které jsou zde v kostele svatého Martina každý pátek. A letos konkrétně jde o cyklus, kdy hrají scénky ze života křesťanských osobností a konkrétně o svatých a do těchto scének vkládají skutečně velice zajímavé a pestré historky, které obohacují právě tyto životy tak, aby byly pochopitelné pro děti i dospělé. Takže co říct závěrem? Snad to, že věřím pevně tomu, že to, co ty děcka tady předvádějí dnešního odpoledne, bude přínosem jak pro ně, že se naučí nejenom text z paměti, ale stvárňovat jakési role a dělit se o to své umění s druhými a že povzbudí i ty, kteří se tady sešli, aby od těchto děcek načerpali snad elán, snad nadšení a snad chuť do života a do díla.